Dobrý, tak jo, díky, čau. Nazdar, co ty tady? Jsi pro permise na novou sezon. Dobrý, tak se uvidíme, čau. Dále. Dobrý den, jasně, už na vás čekáme. Nazdar, Lopezíku. Dobrý den. Nazdar. Dej mi pět. Dobrý den. Tak to můžeme podepsat? Jo. Tak já to škrábnu a tatínek taky, jo? Pojď sem, prcku. Vědám vám. Díky. A budu se těšit na fotbale, jo? Čau. Se taky moc těšíme, že?